neděli odpoledne 3. prosince 2023 připravila obec Malé Svatoňovice na náměstí Karla Čapka adventní akci s názvem Advent u Studánky s adventním jarmarkem, rozsvícením vánočního stromu a nechyběl ani čertovský rej. Advent u Studánky pořádáme už od roku 2017, je to naše tradiční akce. Jediné, co nás přerušilo, byla doba covidová, takže jsme nemohli uspořádat tuto krásnou akci. A jak vidíte za mnou, je tady spousta stánků, spousta lidí, krásné zboží, dobré jídlo a dobré pití a krásné hrníčky, v nichž máme svařák. Dnešní program jsme připravili vlastně pro naše místní, ale i ty přespolní adventní jarmark, v rámci vlastně kterého zde je stánkový prodej různého sortimentu, ale vždycky trváme na tom, aby to opravdu byl takový ten vánoční sortiment, který lidi vyhledávají, mají ho rádi, ale samozřejmě máme tady i takové dobové věci v letošním roce. Kovář ten bývá teda tradiční. Co jste si připravil pro dnešní vánoční trhy za výrobky? No, hlavně zvonečky, protože to je tematický. No, pak podkovičky pro štěstí, no, otvíráky a lidi, co chtějí třeba na zakázku vyrobit. Jednoduché věci. Máme v letošním roce tady pozvaného pana flašinetáře, který tady zpříjemňuje ten adventní čas. Potom jsme si připravili v rámci toho programu vystoupení vlastně dětí, dětské vystoupení, a to základní školy umělecké z Úpice, základní umělecké školy z Trutnova a potom také vlastně to byli naši místní tady zpěváci, kteří tyto školy navštěvují. V rámci vlastně celého toho adventního programu také probíhá v kulturním klubu čertovský rej. Není určen jenom pro ty nejmenší, protože víme všichni moc dobře, že ty čerty občas i nás straší, takže je určen pro kohokoliv vlastně, kdo má zájem pobít ten adventní čas, vlastně tu první adventní neděli s čerty, s Mikulášem, ale i s anděli. Je tam takový dětský program vlastně taneční, jsou tam různé soutěže, no a za odměnu potom přijdou ty čerti. A možná těm hodným dětem nějaký ten balíček přinese Mikuláš. Krásný advent, pohodové Vánoce a samozřejmě bych toto chtěl popřát i všem občanům okolních obcí.